Já pozvu na jeviště člověka z trošku jiné sorty, herce Patrika Děrgla. Patrik Děrgel, herec, skvělý herec, držitel ceny Alfreda Roka v kategorii mužský herecký výkon. Talent. Talent. No a pak jsi ještě byl za něco nominován, Natáli. Mužským hereckým výkonem. To je slušný, ne? Fajn, no. Já jsem se dočetl, že ty jsi hrál Hamleta, slavného Hamleta ve Švandově divadle. A tam jediný, co vyšlo v těch recenzích, Hamlet s nejhezčím zadkem v republice. To řekl režisér Dan Špinar, což je šéf činohry Národního divadla, tudíž někdo. To se takhle se u vás jako tam řeší. Já si myslím, že to bylo tak. Jo, on ti to neřek. Já to nevím. Já jsem se ho na to nikdy jako neměl ani chuť zeptat, jo. Takže těžko, mě by to vůbec nenapadlo takováhle jako řešit můj zadek, že jo. To je nesmysl. Ty jsi skoro národní kulturní památka a ty to nechci řešit. Ne, já si myslím, že ta inscenace, my pořád ještě hrajeme ve Švandově divadle. Můžete vidět? To je taková reklama nenápadná. To je nápadný. Jo, no, no a nicméně... Můžete se přesvědčit. Ona končí tím, že já se tam svlíknu jako do naha. A tím pádem, když jsme to režírovali, tak on hodně času strávil tím, že na mě musel koukat zezadu, no. Jakoby, počkej, to je režisér. Jevišti, že jo, no. On je režisér, ne? No to on to režíroval. Jeho to napadlo, ne, že budeš nahatý asi, ne? No, to napadlo, tak společně. Takže se tím asi netrápil, že to bude muset dlouho režírovat, ne? No netrápil, nicméně na to musel koukat, že jo, potom. No a když se ho pořád ptali, jako, tak a co ten Děrgel, jak to jako toho Hamleta, jak to jde a to, a on už asi nevěděl co, tak plácnul tady tuhle věc a já se 4 roky potom s tím musím nějak prát. No. Hele, tam byl nějaký konkurs na tu roli? Jako herecký? Ne. Tam ne. Kde byste se seznámili s Danem Špinarem? My jsme se neseznámili jako nikde. My jsme nás dal dohromady Bůh nebo co? V podstatě. My jsme se znali tak jako ahoj, jako že jsem věděl, že studoval na DAMU, no, tak to celý. A pak vyšlo obsazení, no a tak jsem mu zavolal, když si mě tam obsadil. Prej u tebe hraju teda. Co budeš chtít? Tak bychom se mohli potkat a nějak o tom pokecat, ještě než se začne zkoušet, no a takhle jsme se scházeli a povídali se, no. Počkej. Já jsem četl, že on měl strach, že seš trošku konzervativnější herec. No. A že první setkání bylo v gejbaru. Ježišmarja, to mám nějak divně. No, takhle. Bylo to tak, že já jsem mu zavolal a říkám, tak Dane, já bych se chtěl potkat, protože jsem to chtěl probrat prostě. No jasně, Hamlet, bude dít, to nastudoval, jasně. On, a člověk tomu chce přistupovat tak nějak zodpovědně, že jo. Takže jsem mu zavolal, abych měl nějaké jako podněty, tak a on říká, dobře, tak a kde se potkáme? A já říkám, tak já nevím, tak já bydlím na kampě, tak třeba ve Mlejně, že jo, nebo někdo tam na lavičce, jako. A on jako, jo, no, tak nebo raději někde u mě, no. Říkám, no tak jo, tak někdo mě to je jedno. No a tak jsem šel do toho a prostě jsem zjistil až tam. Že to je takhle, jako, že to je. No. Ty jsi šel k němu doma, zjistil jsi, že jsi gay bar? Ne. Do té hospody, do toho kvéčka, no. Tak já jsem tam nikdy v životě nebyl, že jo. Tak já koukal, kde to jsem, že jo. Co jsi viděl? No, co jsem viděl, to je jedno, ale on byl skvělej, že jo. Protože my jsme si prohodili asi 4 věty a pak šel domů a mě tam nechal. To bylo parádní. A co jsi viděl potom, když tě tam nechal? No tak já jsem v té době, mně nepřišlo divný, že mě pořád někdo zve na panáky. Jo, nepřišlo ti to divný? Ne. Mně to přišlo strašně sympatický. Jo. No jasně. No takže já tam seděl, bylo to příjemný, že jo. Kolik jsi měl těch panáků? Tak jako příjemně opil, nevím. To už nevíš potom, co se dělo? No to je jedno. No pak jsem začal všechny přesvědčovat, no to je jedno. To je úplně jedno, já si to pamatuju. No, co jsi začal přesvědčovat, já nejsem? No, tak toho jsme začali, ale pak jsem začal říkat, že ani oni nejsou. Jo, ty. Ty jsi se rozhodl rozmluvit jejich chvíli. No jistě. A jak jsi přesvědčoval, to mě zajímá? No normálně. Jsem říkal, nejseš. Ty nejseš gay. Já jsem se ptal, proč, jako, nebo co? Jo, takhle, a co ti na to říkali? Já už to moc přesně nepamatuju, ale to bylo...
A souhlasili s tebou nakonec? Tak oni tak jako souhlasili, dokud jsem tam seděl, tak jim to bylo příjemné, tak oni tak jako, že... To víš, že nejsem se mnou klidně můžeš na panáka. A tady bydlím za rohem, hele. Ne, ne. A takhle ty jsi začal zkoušet Hamleta, jo? No ne, tak, to, tak tohle to nebylo o Hamletovi, že jo? Tohle bylo o té situaci, ale potom jsem... Potom jsme už měli schůzku na kampě teda. Ve Mlejně? Ve Mlejně, normálně jako. A tam jsme, no a potom v divadle a různě, no. Jo, to pak už se normálně zkoušelo to. Už se normálně to, ale to byl takový úvod, no. Proč po tobě chtěla, aby si zhubnul 10 kilo, prosím tě? No tak to je... Tomu řekli ty kluci z toho gejbaru, nebo že? Ne, no ne, ne. Právě, že vůbec ne. Tak já jsem do toho byl obsazený poměrně mladý, že mě bylo necelých 24, 23 mě bylo. Takže on chtěl, když už to budu hrát v takovémhle věku, tak abych byl křehkej nejenom tím věkem, ale i jako fyzicky, i psychicky, aby prostě se na tom jevišti nebyl nějaký killer, který to tam všechno vyřeší za 10 minut. A ty jsi byl killer? To asi ne, ale zase jsem nebyl právě taková ta jako křehká nádoba všech těch emocí, které ten Hamlet musí mít v sobě a pochybností. No. Jo, já jsem slyšel, že jsi do toho velmi ponořil, až jsi zapomněl platit složenky za plyn. No já jsem toho zapomněl platit víc. Víc, no, jo? To bylo. No. To pak byly ty titulky Děrga na ulici? No ne, ne, ale to tak je, no, já to tak teda hodně mám, no, že když už to člověka pak chytí, ano. Tak, ale na chvilku, teď už jsem z toho taky jako trošku vyrost, jako že třeba na 2 týdny, tak to nejsem, to je, jako neexistuje, jako nezvedám telefony. To jsi ponořený, takže neplatíš nic a nebereš telefon. No, tak baví mě prostě chodit po ulici a uvažovat jenom nad tím, no. To je takováhle oddanost herecké profesi. Mám to rád, no, baví mě to takhle. Vzhledem k tomu, že si herectví vůbec nechtěl dělat? Tak taky už... koukám. Jo. Co se to stalo? Mě potěšilo, že kdy ty jsi byl poprvé v divadle, když jsi byl ve druháku na konzervatoři? No, když jsem to začal studovat, no, tak jsem si říkal, že to bylo dobré zjistit, co studuju, že jo. To by něco učili ve škole, pak se šel pát do divadla, jak to vypadá. Mě to učili, mě to začali učit, já koukám, že tam žádný lavice v těch třídách, že jo. Jenom gaučík a podyko a taková pohodička, já jsem byl úplně perplex. No a tak říkám, to já si musím fakt stavit jako podívat, že jo. Tak jsem šel. Kam jsi šel? No právě, že jo, tak říkám, co je nejlepší, jo, tady v Ostravě to bylo. A tak mě poslali do divadla Petra Bezruče, že to bylo takový... Počkej, poslali, věděl jsi, že to existuje? Když mi to řekli, tak ne. Jo, ne, ne, ne. No. Takže já jsem se poptal a zjistil jsem, že tam se dělá skvělý divadlo dodnes a pořád. A já jsem tam šel a zrovna jsem tam přišel a tam nehrálo divadlo Petra Bezruče, ale byl tam zájezd z Ústí nad Labem. Já byl úplně zklamaný, že jo. Jasně. No, tak na to nepůjdu, že jo. Ne. Říkali, že mám jít na ty Bezruče. No ale tak jsem šel a oni dávali Hamleta. A já viděl poprvé životě takhle jako Hamleta, no. Ale ten nebyl nahatý, ne? To byl nějaký normální, tradiční, takový konzervativní nastudování. Tak, konzervativní. No bylo to dobrý, tak já byl úplně hotovej, že jo. To bylo silný pro mě. Jako silný kafe takhle na začátek, no. Hamlet, no to jo. No. Prosím, ty jsi do té doby hrál hokej, ne? No, a co tě teda šmíklo od hokeje? Prostě jsem musel se rozhodnout, jestli půjdu dál do junioru. A nebo budu někam jako zkusím jako něco studovat, zároveň jsem věděl, že nejsem zas žádný jako velký studijní typ. Říkal jsem, tak jo, tak asi půjdu na Gimpel, ale do toho jsem se dozvěděl, že konzervatoř má přijímačky o 2 měsíce dřív. No. To má. A tak jsem na ní šel. Jenom proto, abych to měl za sebou, že jo, nemusel to řešit. Jo, abys nemusel čekat no, s přijímačkama na Gimpel až no. Do května, no. Tak jsi z únoru odbyl konzervatoř. Přesně. A měl jsem to. A mě vzali a měl jsem pohodu. A pak se šel pohled do divadla, vlastně co to studuješ? No, no ale až o půl roku později, no. Až o půl roku jsi to nechtěl uspěchat, chápu? No, no. To musel být velikánský šok. No a pak jsi odešel do Prahy? Pak jsem z konzervatoře... Ukazat, jak se tady hraje, jak se to dělá tady. Ne, já jsem právě sem šel ještě studovat. Já jsem právě nechtěl po té konzervatoři jít do divadla, protože jsem si říkal, jo, fakt. Mě to teda strašně chytlo. A já byl fakt šprt, jo. Já jsem fakt byl jako maturoval s vyznamenáním. Ty jsi šprtal takový... herectví? No já tam byl fakt třeba od 8 do 8 v té škole. Jsem fakt... Řekně si opisoval. Příprava role od spolužáků? Ne, já jsem se na to chtěl sám přijít. Já opisoval na přijímačkách. To, jo. Co si bylo? Monology? Ne, tam byl takový ten všeobecně kulturní přehled, jo. Ale z té hokejovky moc jako o tom jako... Nemá člověk jako... Jste nebrali Čechova? Ne, prostě kdo neskáče, není Čechov? Ne.
To jsme nebrali a tím pádem taky mě nezbylo nic jiného, že jsem takhle jako opisoval, a pak jsem se dozvěděl, že to bylo na skupiny, takže já to blbě. Že ty jsi opisal druhou skupinu. Tak a skupiny jsi z hokeje znát mohl. No, skupiny jsem mohl znát, to je pravda. Ale no, nicméně se to stejně mě nějak jako vzali. A tak mě to pak chytlo a fakt se ze mě stál totální, jako já vlastně jsem stál, já jsem neměl moc kamarádů. Já se mnou se nikdo nechtěl bavit, já byl takový fakt ten šprt, jako, že vlastně kamarádi, co mám teď až jako z konzervatoře, tak jsme se začali bavit třeba před rokem, jo, nebo před dvěma. Do té doby se se mnou vůbec nebavili, protože já byl fakt, já jsem, jako oni třeba nešli na nějakou hodinu, co třeba jsem jim v životě už nemohl odpustit, jo. Jako, nebo já jsem chodil třeba, já jsem byl v prváku, chodil jsem se čtvrťákama na tanec a na jevištní pohyb a tak, no. Je fakt jako strašný, no. Strašně jsem to jako žral. No a tím pádem jsem si říkal, že já nemůžu přece jít do divadla, protože ještě nejsem jako... Ještě chci studovat. Ještě dál, jako jo. Tak jsem se přihlásil na DAMU, no. Kterou se ale naštěstí nedodělal, tam si v Praze dostal rozum. Tam jsem najednou dostal rozum, nebo nedostal rozum, ale najednou mě to po dvou letech jakoby začalo chybět prostě, nebo začalo mě to táhnout, jako už jako teda fakt něco dělat. No. Konečně. No a dneska jsi v Národním divadle. Mě zaujalo, někde jsem četl, že ty jsi šel do kavárny Slávia až po tom, co jsi byl angažován v Národním divadle. No. V domnění, že do Slávie člověk může jenom, když je členem Národního divadla. To byl šok, že tam byli i neherci, viď? No. No, ale je to pravda. No, je to pravda. Ale je to trošku jinak, samozřejmě. Ale je to vlastně... Zkus mi to zkazit, no. Ale tak, nemusím. Ne, povídej, jak to bylo. Ale tahle verze je lepší. Nám říkal vždycky pan profesor na konzervatoři, nám říkal, že proč kazit jako dobrou historku pravdou, no. Tak řekni ty to svoje, to tvojí pak vyškrtneme. Povídej. Ne, já jsem ze Skřečoně, nebo z toho Bohumína, jo, prostě z vesnice, jako z normálně malého města, tak já jsem o Praze věděl jako moc ne, no. A věděl jsem, že tady je jako kavárna Slávie a věděl jsem, že je naproti Národnímu divadlu a věděl jsem, že tam jako maminka mi říkala, že tam kdysi jako si chodili jako herci nebo něco a já jsem si řekl, tak tam půjdu na kafe, takhle úplně, ale to jsem si řekl fakt na té konzervatoři, když jsem ještě v životě nebyl ani v Národním divadle, ani jako nikde v Praze, jo. Takže já jsem si to tak jako řekl pro sebe. No a pak jsem to dodržel, když už jsem byl tady akorát. Takže opravdu až potom angažmá si tam? No. Vyfotil. Byl jsi někdy v Národním divadle, myslím tím jako divák? Byl. No, to byl pěkný, to jsem byl na druhý galerii a když jsem viděl ten nápis Národ sobě, tak mě to tak jako, a pana Suchého, který tam hrál v inscenaci, mě to tak jako fakt dojalo, to bylo fakt pěkný. A dobrý, ne, dneska? V Národním. A dneska? No, dneska to je super. Že jo? No, dneska mě to tam baví hodně. Já myslím, dobrý začátek kariéry, ne, Národní divadlo. Mohlo by být hůř. Ale tak to není úplně začátek. No není, no tak měl jsi předtím ještě do Švanďáka, tak ale jako poměrně brzo se dostal do Národního. To asi jo. Ale tak ono tak nejde, si myslím, až tak jako o tu budovu, kdyby šel ten tým těch lidí jako dělat to divadlo, by řekli teď, tak a teď všichni jdeme z Národního divadla, já nevím, jdeme do divadla v Řeznické, no tak půjdu do divadla v Řeznické, no tak jako pro mě je důležitý, s kým to tam mám trávit ten čas. Já znám obě divadla, do Řeznické byste se nevešli z Národního, to je hodně malé divadlo. No ale vím, že teďko tě čeká nová role, kterou nepřiděluje úplně režisér, ale tak nějak jako život, že budeš otcem? Jo, tohle. To bylo, to jsem slyšel. Ty se nedíval na obsazení, na Ferman. Nekoukal na obsazení. Otec, Patrik Děrgel, matka. Já nevím, to je známá nějak? Tam už je obsazení daný? Matka je známá obsazení. Tam to je všechno. Jo, tam je to daný. No. Prosím tě, kdy to čekáte? No, je to po prázdninách, začátkem října. Jo, takže začátek sezóny. Začátek sezóny. Do té doby se to bude zkoušet a pak bude premiéra. No přeju ti dobrý recenze, abyste měli, ale já jsem ale někde slyšel, že ty jsi překvapený a celý život nerozumíš ženám, že nejčastější jejich odpovědí je nevím, že když s nima vedeš dialog, tak oni mluví o hruškách a ty o melounech, nebo naopak. No tak to se stává často. No to se ti stává pořád ještě. To mi stává pořád. To je asi jako princip, ne? Nebo
Já nevím. Ty taky nevíš, veď? Já nevím, no tak mně to tak přijde, jako, a je to pro mě důležité. Je to to, co mě na těch ženách fascinuje, no tak já to na nich miluju. To není jako výtka, to je právě super. Kdyby to měli stejně, kdyby já řekl, já chci na pivo dneska, ona řekla, no já už tam mám rezervovaný stůl, tak si řeknu, je něco blbě. To by bylo hrozný. No. Příklad, řekneš, já chci na pivo, ona řekne, nevím? A ne, a ona řekne, ona neřekne. Ona udělá takový, jo. A ty hned víš. A já vím. A že pivo nebude. No ale jo, tak někdy si to tak... Ne, teď to znělo jako, že a já jdu, no to já nejsem takový. Já nejdu, no, ale... ale tak někdy se hecnu a jdu, no. No. Tak takhle ty si dupneš, jo. Já si dupnu. Takový jsi ostrý mačo. A tak já nejsem žádný mačo, ale tak jako někdy teď mám, teď je ten hokej, tak to já, že jo, tak to je dobrý. To máš dovolený. No tak ne, dovolený, tak to není o tom, že bych se musel dovolovat, to, ne, to takhle není, ale tak mi přijde, jako, když s někým člověk žije, tak je jako dobrý se ho, jako, mu, minimálně ho informovat o tom, že třeba dneska nebudu doma, že jo, nebo něco. Jako slušný, mně to přijde. Takže to dělám, no. S jakou odezvou se ta informace setkává? Já myslím, že vždycky jako, já nevím, doufám, že s pochopením, jako, a s tím, že no, vždycky se nějak domluvíme. Jo? No vždycky. Jsi si jistý, nebo si myslíš, že jste se domluvili? Ne, já si za tím stojím, jako vždycky. No, ty se za tím stojíš? No, no to, já, tak to musí být prostě. No to by mělo být, no. No já bych to tak chtěl. No ne, ty jsi někde říkal, že hledáš ženu, která tě bude celý život překvapovat? Tak to se asi povedlo, ne? To jsem se asi z něčeho vykroutil, protože to je asi každá, ne? Jako, že by mě překvapovala, jako ty baby, ženy překvapujou pořád. No to jo, ale pak jsou příjemná a méně příjemná překvapení. Jo takhle, no to je pravda, to je pravda. No tak já mám radši, samozřejmě, nevím jak ty, já mám radši ty příjemnější. Já taky, proto jsem se chtěl zeptat, když jsi se dozvěděl, co budeš rád od září. Jo takhle, no to je strašně příjemný. Příjemný to bylo překvapení. A bylo to překvapení? No tak překvapení. Překvapení to zrovna nebylo, no. Bylo to prostě, byla to příjemná zpráva. Protože jaká jiná by mohla být, jo? Mohla by být i méně příjemná, ale když to takhle bereš, tak to je krásný, jo? A ty chceš prý velkou rodinu, takže budeš... Já chci, očekávat asi další překvapení. Tak teď asi ne, ne? Teď... No já jsem nečekal, že teď. Já myslím, že dvě hry najednou se neskouší, ne? Ne, ne. Počkej, moderně, že? Poderniéře. No, jasně. Maria. Dej nějaký čas, až se to trošku ohraje, rozumíš? Nějaká repríza, ať proběhne. Pak teprve jako, zase ty nějaký nový kus? Já se v tom nevyznám. Nemám rodinu tak velkou, nebo nemůžu o tom tak jako povídat, ale jsem idealista a myslím si, že nebude nic pěknějšího, co mě tady může potkat, než to, že přijdu domů a tam na mě vyběhnou tři parchanti malý, krásný. Ne, ale já to myslím jako v dobrém. Jako, já to myslím. Jako, a já budu přece jako, teď to je přece pěkný, jako, mě na tom nepřijde. Jako. Je to nádherný. Naopak si nedovedu se přece, co by se tomu vyrovnalo. No ne, já ti v tom držím palce samozřejmě. A kolik je tak máš naplánovaný? Jak velký ansábl chceš? Dětí? No tak když to půjde, tak já chci co nejvíc. Soukromý, jaký malý vlastní divadlo. Ne. Točovná chci... společnost Patrika Děrgela hraje. Ne. Já chci mít hodně dětí, no tak ať je veselo, a nejsem sám, až budu starý. Promiň, žena to ví? Já ví. Ví to? Že chceš s ní tolik dětí? No a s kým jiným? No, a co ona na to říká? Že bude celý život, že skončila s hereckou kariérou? No co? Jasně. A budeš něco zkoušet? Zkouším teď... Sen noci čarovné v Národním divadle, takže se věnuju teď jenom tomu. Měli jsme koncert před týdnem s kapelou. Ema? Ano, ano. Podle Haldy na Ostravě, ano, na Ostravsku? Ano, ano. Originální název. No. Ale i hudba je dobrá. Fakt? Tak to děkuju, to já jsem rád. No, tak to mě baví taky moc. Člověče, ty nemít to herství v životě, co ty by si všechno dokázal?
Ne, to já si nedovedu představit, že bych to neměl, jako. Ale já bych chtěl tam vměstnat ještě další věci. Já ti budu držet palce. Patrik Děrgel!